Pravidla bitvy byla jasná. Pomocí rajčat musí jedno družstvo druhému prasknout 6 balónků na jeho území. K tomu měli závodníci k dispozici celých 10 tun rajčat. Jsou to všechno rajčata, která byla určená k likvidaci na skládce. Tudíž aspoň poslouží ještě k lidské zábavě. Závodníci družstva, kterému se podařilo balónky soupeřovi prasknout jako první, se poté dostali na jeho polovinu, kde mu ukradli sud piva. V tu chvíli se stali vítězi a sud piva byl jejich hlavní výhrou. To bylo jasný předem, že musíme vyhrát. Perfektní zážitek, zamakali jsme si, sranda byla super. Až od diváků jsem dostal nejbrutálnější zásah přesně do hlavy tvrdým rajčetem. Celým odpolednem návštěvníky provázela dvojice moderátorů Tomáš Krejčíř a Hanka Kinichová. Já to dělám po druhý letos, ale je to příjemný, je tady hrozně hezky. Mají můj obdiv všichni ti, co do toho jdou, tam neplatí žádný pravidla. Tu rajčatou bitvu nevím, jestli bych se nenechala teda ujít, protože tam přeci jenom dostat rajčetem do hlavy není nic moc. Kromě rajčatové bitvy byl pro návštěvníky připraven doprovodný program, a to zápasy v kečupu. Zápasilo se v tuně rajského protlaku naředěného vodou. Zúčastnit se mohli jak děti, tak dospělí. V polovině září se v areálu koná další zajímavá akce. Tentokrát půjde o souboj ve švestkových povidlech a o soutěž pojídání švestkových knedlíků.